Byl střídán také Gvelor Kanga v 62. minutě. Musím říct, že třeba ani já jsem to tolik nepochopil a je vidět, že Kanga s tím nebyl úplně stotožněný. Jo? Neplácnul si s tím střídajícím hráčem ani s trenér, pak jo, pak mu podal ruku, musíme zase no, protože obhájit. Za ním trenér šel, jo. No, ale tak ty jsi takový kritik Kangy. Na druhou stranu musíme říct, že Kanga opravdu hraje teď velmi dobře, má skvělá čísla, má prsty skoro ve všech gólech Sparty, s výjimkou tedy toho včerejšího zápasu. A co je ale pozitivní, že on hraje bez žluté karty. Loni jich nazbíral 14 a letos 6 zápasů 0 žlutých karet. Ne, letos je, myslím, že asi od začátku ligy možná nejlepší hráč ligy. To jako s tím já musím říct, bohužel. Ale na druhou stranu prostě s Trabzonsporem vede Sparta 2-0, on dá gola, krásný gol na 2-0, běží před fanoušky Turku. Tam jiný nebyli, fanoušci. No právě, no tak proč tam běží k té hordě, stoupne si před ně něco dělá a jak to skončí 2-2, to prostě tohle, já v tom vidím jako kou karmu a neměl to udělat. Kdyby to neudělal, tak Sparta vyhrála 2-0, to jsem přesvědčený. Karma. No, je karma je zdarma, se říká. Je to šalatánství, ale to takhle funguje. Myslím, že to takhle funguje. Jo, já na tu karmu taky trošku. Jo, a ty neprovokuješ třeba takhle, já nevím, fanoušky, soupeřky, třeba když jsi v My Americe. My tam těch fanoušků tolik nemáme, takže není koho provokovat. Tak ono dost často nepouštějí ani na kopec, nebo ten prostě máme tu trať vysoko, takže většinou ty lyžaři, co lyžují okolo, jak se zastaví. To jsem si všiml na X Games, že vlastně no, tam nejsou. Tam to vlastně ani nejde na X Games. A jediný jsou v Rakousku, tak Rakušani umějí fandit těm zimním sportům, to je národní sport, to lyžování, tak tam jako je kotel dole. A i soupeřkám fandí, jo? Tak obecně, no, asi jo, tak oni, já si myslím, že když je dobrá jízda, stejně jako když je dobrý zápas, tak je to vždycky dobře a pak v cíli prostě tak člověk to nějak zkousne a my si přejeme jako obecně si myslím, jako holky. Když se vrátím ke Kangovi, tak samozřejmě já nevím, jestli ty na to máš nějaký názor, ale asi jo, jakože byl takhle střídaný prostě v takovém zápase, kdy Kanga je dneska vůdčí osobnost Sparty v každém zápase a prostě v 60. minutě jde dolů. Tak vždycky se říká, no tak jako dneska trenér o tom psal, proč ho střídal a jaký k tomu měl důvody. Že to chtěl nakopávat nahoru. Prostě to chtěl vyměnit, no a já souhlasím s Láďou prostě. A Kanga je skvělý fotbalista, mě se taky líbí, hraje dobře, je šikovnej, ale v týmu bych ho mít nechtěl. Třeba se mění teď. To divočák. Nevypadá to. No, je takový. Nedostává žlutý karty, to nedostává. A je pravda, ale že snad po zápase mám informaci, že i utěšoval trenéra Jílka. Po Trabzonsporu. No. Tak on se ho užil ten zápas, že jo? On dal gola, všem ukázal, že, jako, že šlo o něj, tak on si to užil, takže asi měl dobrou náladu z toho, ale neměl by mít, protože to skončilo 2-2. A tady střídá, on jako ten zápas jako se nějak vyvíjí, trenér se rozhodne, že ho sundá, tak by to měl pochopit a měl být normálně dolů a plácnu se s tím hráčem, co jde místo něj a plácnu si s trenérem a on udělá, co jde, on jde úplně mimo všech, vleze si ze strany na střídačku a sedne si tam. Tam, kdyby Jílek za ním nešel, tak myslím si, aby trenér si šel dopršovat, aby si plácnul s hráčem, tak jako nevím. Jako.